Vítám poprvé před kamerou v roce 2020 starostu města Volary Víta Pavlíka. Vítku, samozřejmě několik otázek mých a ta první otázka se bude týkat zastupitelstva města Volary, které proběhlo samozřejmě to poslední v roce 2019, 16. prosince. Předpokládám, že i podle tvého mínění tím nejdůležitějším bodem bylo schválení rozpočtu. Několik slov k tomuto. Samozřejmě je to jeden z nejdůležitějších bodů, i když tam zajímavých bodů pro rozvoj města bylo daleko více. Rozpočet je sestaven velice pečlivě, je s příjmy ve výši zhruba 91 milion korun a výdaj 87, to znamená, že je lehce přebytkový s částkou zhruba 4 miliony korun. Byly pokryty veškeré výdaje, které město má, byly uspokojeny požadavky všech našich příspěvkových organizací, z 90% i požadavky našich spolků, takže si myslím, že ten chod města bude zabezpečen velice dobře. A samozřejmě největší investicí, která nás čeká v tom roce 2020, je oprava čistírny odpadních vod, o které se zmiňuji již od loňského roku, protože je skutečně v havarijním stavu a je tam počtáno s částkou zhruba 10 milionů korun. Jak jistě víš, nám se v loňském roce, v tom roce 2019, podařilo získat celou řadu dotačních peněz. Jednalo se o částku zhruba 16 milionů korun a my bychom rádi touto cestou samozřejmě pokračovali. Takže věřím, že budeme opět úspěšní a podaří se nám během roku získat nějaké dotační tituly, abychom mohli realizovat některé zajímavé akce, jako je například výstavba pumptrackového hřiště, o kterém mluvil radní pan Zdeněk Háva. Je to vlastně hřiště, které by sloužilo pro mládež. Může se používat jak na kole, tak samozřejmě i na skateboardech nebo na kolečkových bruslích. Kdo neví přesně, co to znamená, tak se může podívat na internet a mělo by být realizováno za základní školou, za druhým stupněm vlastně vedle parkourového hřiště. Možná jedna otázečka, my jsme o tom mluvili v tom našem posledním natáčení. Diváci mohou vidět právě záběry z toho posledního jednání 16. prosince, posledního jednání zastupitelstva města Volary. Počítáte s tím i v letošním roce, že budou probíhat na sále? To samozřejmě to se osvědčilo. Ta tendence byla stoupající, lidí chodilo čím dál tím více. Teď to poslední zastupitelstvo nebyla ta účast tak veliká. Já si také domnívám, že to bylo způsobeno tím vánočním časem, že spoustu lidí už chtělo se připravovat na vánoční svátky, takže ta účast nebyla taková, jak bych si představoval. Ale každopádně i pro nás je ten prostor příjemnější. Trochu máme problém se zvukem, musíme si přidávat mikrofony, takže v tomto roce bychom chtěli vybavit celý sál mikrofony, aby bylo, ten poslech byl komfortní. Samozřejmě na tom zmiňovaném jednání bylo několik dalších bodů a pamatuji si, že jedním z bodů byl prodej bývalého objektu Českých drah naproti vlastně nádraží železničnímu. Jak to bude vypadat? Bude se kupovat? Ano, zastupitelé rozhodli o koupi tohoto objektu, je to ubytovna Českých drah. Ty si možná dobře pamatuješ, že už jsme o tom jednali v minulém zastupitelstvu zhruba před 4 lety, kdy městu byl tento objekt nabízen za částku, jak si pamatuji, 550 až 600 tisíc korun. Zastupitelé tehdy rozhodli nekupovat, ale samozřejmě složení zastupitelstva se změnilo a tento objekt bude koupen do vlastnictví města za částku 1 milion korun. Je to částka vyšší, ale nedá se nic dělat. Mě osobně to mrzí, že jsme tento objekt nekoupili již dříve, ale za prvé je tady neustále obava z budování sociálního ubytování a tento objekt je k tomu přímo určen. A na druhou stranu, pokud se týká nějakého dalšího využití, tak my v současné době evidujeme zhruba 100 žádostí o obecní byt a ty byty nejsou. Takže já bych rád, nebo celé zastupitelstvo by šlo cestou, abychom vybudovali v tomto objektu městské byty. Teď možná otázka týkající se komunikací. Vím, že se projednávala komunikace poblíž menhirů. Já jsem velice rád, že to také dobře dopadlo. Komunikace okolo menhirů vlastně je podle mě takovou zásadní vyhlídkovou trasou pro naše občany a je v dezolátním stavu. Je to způsobeno samozřejmě tím, že komunikace nebyla v našem majetku, je to majetek Lesů České republiky.
se kterými jsme začali jednat o předání komunikace. Nepodařilo se nám vyjednat lepší podmínky, než tu cestu odkoupit za účetní hodnotu, což ale si myslím, že je velice dobrá částka, protože je to asi 56 tisíc korun. Myslím si, že se to vyplatí, tato investice, protože v momentě, kdy ji dostaneme do majetku, můžeme začít opravovat a já věřím, že z toho vznikne krásná turistická trasa. S tím souvisí ještě jedna komunikace, na které mi velmi záleží. Je to komunikace vlastně za bazénem směr na Mlýny. Ta zase patří Státnímu pozemkovému fondu. Tak byla schválena žádost o podání, o převodu majetku do vlastnictví města. Samozřejmě někdo může namítnout, že takovéto rozhodování je dvojsečné, protože nám vznikají náklady, my budeme muset do té komunikace investovat. Ale já si myslím, že ta hodnota pro to město je tak významná, že prostě musíme touto cestou jít, investovat, protože ta cesta kolem Mlýnu tam nejde jenom o vycházkovou trasu, ale v podstatě i v případě třeba nějaké objížďky, když se rekonstruuje přejezd, železniční přejezd směr na Lipno, což se nám několikrát stalo, tak tato komunikace může být docela páteřní i pro dopravu ve městě. Tak to bylo zastupitelstvo, poslední jednání zastupitelstva města v loňském roce. A já se teď zeptám, natáčíme 8. ledna, co čeká vedení města v nejbližších dnech? V nejbližších dnech, kromě pracovních povinností, se samozřejmě připravujeme na ples města, který bude 31. ledna, to znamená poměrně brzy, a já bych si dovolil ještě občany, kteří nemají lístky, pozvat na tento ples. Tak, to je ples města a teď mě dovolí, já se ještě vrátím. Ty jsi v jedné z odpovědí zmínil vánoční čas, adventní čas. Já jsem na tu natáčel poměrně hodně reportáží. Z mé strany pochvala, musím to říci, protože letošní adventní čas ve Velarech byl z mého pohledu určitě povedený. Možná i od starosty několik slov k tomuto období. Já jsem samozřejmě velmi rád, že se ten advent podařil. Není to zásluha jenom naše, ale je to především zásluha občanů, že to, co jsme pro ně připravili, tak přijali a vlastně celé ty 4 týdny se na tom náměstí scházeli a to si myslím, že dělá tu pravou atmosféru. Já osobně, když jsem jel večer okolo, tak nebyl den, aby u těch otevřených stánků nestáli lidé, kteří se poměrně do pozdních nočních hodin na náměstí bavili a to byl smysl toho adventu, aby lidi se začali scházet. Tvůj osobní zážitek z téhle doby, takový ten nej, kromě samozřejmě tvého soukromí? Tak já jsem byl určitě velmi mile překvapen z rozsvěcení vánočního stromu a vánočního překvapení, protože když jsme to vlastně tam organizačně domlouvali s těmi anděli, kteří se toho účastnili, tak se ptali na ozvučení a já jsem říkal, to nemusíme nějak přehánět, protože ono se tady kolem toho stromku sejde 50 až 100 lidí a to zvládnem. A protože byl předtím koncert v kostele, my jsme vlastně po koncertě vyšli ven a já jsem byl velmi mile překvapen, že na první advent bylo to náměstí úplně plné. Úplně na závěr, já jsem v tom minulém vysílání 4hodinové samozřejmě odvysílal i přání tvé a paní místostarostky a možná teď ještě v tom prvním, dá se říct, novoročním vysílání nebo našem novoročním rozhovoru tvé přání do možná soukromé a možná i pracovní do roku 2020. Určitě soukromé i pracovní. Já bych si moc přál, aby panovala vůbec ve státě, nejenom tady u nás, pozitivní energie a trošičku radost ze života, protože to je to nejdůležitější, co nás posouvá dál. Děkuji a zase někdy příště. Taky děkuji.